Ahoj! Dneska bych se chtěla ve svém povídání věnovat tématu touhy plodit. A i když tohle téma vypadá, že bude spojené jenom s reprodukcí, se sexualitou, s pokračováním rodu, tak to tak není. Tohle téma je mnohem širší, než by se na první pohled mohlo zdát. A vnímám ho, že je velmi důležité, protože plodem nemusí být jenom tvůj potomek, ale plodem může být i cokoliv, co vytvoříš v tomhle světě ze sebe a skrze sebe. Může to být nějaký projekt, který obohatí tenhle svět, může to být koláč, který upečeš, může to být zahrada, kterou vytvoříš, může to být naprosto cokoliv. I třeba harmonický vztah, který vytvoříš s nějakým člověkem. A touha plodit je velmi hluboká a je velmi silná. A pokud my tuhletu touhu nenaplňujeme, tak se můžeme propracovat třeba k životní nespokojenosti nebo dokonce k depresím. Takže deprese dneska jsou celkem rozšířenou nemocí a právě jednou z příčin může být to, že lidé ve svých životech netvoří a neplodí, že pouze pracují a vyčerpávají své síly, protože pouhá práce je takový proces, kdy něco děláš, ale ve své podstatě z toho moc nezískáváš zpátky. Pokud tvoříš, tak sice vydáváš nějaké síly, ale zároveň dočerpáváš nějakou energii ve formě radosti z toho, co tvoříš, ve formě hlubokého uspokojení z toho, co vzniklo, co jsi vytvořil. To tě nabíjí a naopak to obohacuje tebe a jak si po něčem, co vytvoříš, co ti přinese hluboký pocit uspokojení, naopak si silnější. Takže je potřeba i přestat se dívat na práci v té klasické podobě, že to je nějaké prostě dělání, konání. A je potřeba začít tvořit, nejenom pracovat. Teď bych se ráda podívala nejdřív na ty biologické aspekty plození. I když vlastně ještě bych se ráda zastavila vůbec u toho toužení, u té touhy. V některých duchovních textech jsem našla takové tendence k tomu, že by člověk vlastně neměl toužit. Jo? Že by měl být takový jako neutrální. A já tenhle ten názor nezdílím, protože si myslím, že člověk tu není proto, aby byl takovou třtinou ve větru klátící se, ale že člověk je mocný tvůrce a že tyhle ty tvůrčí síly je jaksi jeho úkolem a zároveň radostí používat. A tvůrčí silou je i síla záměru a touhy jsou vlastně tím, co nás směřuje, co nám ukazuje, kam bychom se chtěli vydat, protože touha je určité volání a toto volání vychází ze srdce. Tady vlastně i můžu ukázat na příkladu sexuality, jaký je rozdíl mezi sexuální touhou a mezi sexuálním chtíčem. Takže pokud toužíš, znamená to, že toužíš po nějakém spojení s druhým člověkem nebo toužíš třeba sám po nějaké radosti v rámci sebemilování, ale v té touze je zároveň obsažené tvé srdce. Pokud je to chtíč, znamená to, že tam to srdce není a je to vlastně nějaká jaksi nějaké směřování, kdy se chceš někoho zmocnit. Je to takový spíš jako nižší put a není to touha. Takže toužit je naprosto v pořádku. Je naprosto v pořádku i sexuálně toužit.
A je potřeba i rozlišovat mezi touhou a ambicí. Jo? Že ambice vycházejí z ega, takže tam je potřeba i rozlišovat tenhle ten rozměr. Já jsem třeba takové toužení, kdy jsem skutečně cítila, že tamto srdce se ozývá, můžu to ukázat na jednom příkladu, kdy jsem poslouchala nějakou hudbu a tam jsem zaslechla takovou krásnou melodii zpívanou hlasem a v té chvíli jsem zacítila takové zachvění v srdci a touhu něco takového taky tvořit. Jo, takže vím, že časem, že budu tvořit i nějakou léčivou hudbu skrze sebe, a ať už v rámci hry na nějaký hudební nástroj nebo práce s hlasem. Jo, takže vlastně tahle ta touha, pokud ti zachytíš, tak je voláním tvé bytosti po nějakém směru, po něčem, co vlastně tvoji bytost naplní nějakou radostí a co bude vyjadřovat tvoji podstatu, tvoji esenci, i to, proč jsi sem přišel. A teď se podíváme na to, na tu touhu plodit z biologického pohledu. Sem bych vlastně chtěla přinést i vhledy do rostlinné říše, takže toho, co vemu to tak jako letem světem, z různých úhlů pohledu. Protože třeba v rámci péče o zahradu se tu šíří informace, že by neměli nechat třeba květiny plodit, aby se ty květiny nevyčerpávaly. A musím říct, že před možná rokem jsem došla k takovému poznání, že pokud té rostlině ustříhneš květy odkvetlé, tak ji vlastně zabráníš, aby zrodila plody. A ona touží zrodit plody, protože touží vytvořit hodnotu pro tenhle svět, touží zrodit nějaké potomky ve formě semen. A pokud ty to zabráníš, tak vlastně je to, když to trošku přeženu, jakoby takový potrat. Jo. Takže nemusíš se nutit do toho, aby se v zahradě ostříhával květy květinám, se záměrem, aby ta květina se nevyčerpávala, ale naopak, když ty květy necháš, ať se přemění v plody, tak té rostlině dopřeješ, že završí svoji reprodukci, že jí umožníš, aby vytvořila svoje plody. Ukázalo se mi to na kadeřávku, který jsem měla na záhoně, to je vlastně taková zimní zelenina. A na jaře už šel do květu, ale já jsem chtěla prodloužit to období, kdy bych mohla ještě sklízet. A tak jsem ty květy odlámala. Jenomže během asi 2 dní tam ty květy byly znova, tak jsem je znova odlomila. A během 2 dní tam ty květy zase byly znova. A já jsem viděla, jak obrovskou jaksi sílu má ta rostlina, jak mocně chce plodit a tak jsem si říkala, tohle vlastně je špatně dělat té rostlině i takhle odlamovat ty květy, když ona tak moc touží zrodit plody. Jo, takže může se i na své zahradě dívat na květiny trochu jiným způsobem a vůbec na všechny rostliny. Nemusí to znamenat, že si necháš vysemenit pampelišku v záhoně, pokud nechceš, ale můžeš dopřát některým svým květinám takový ten přirozený cyklus a nemusíš mít pocit, že kvetení a plození vyčerpává. Protože skutečná tvorba nevyčerpává, ale naplňuje. Takže to je ta biologická potřeba, kterou máme taky. Máme touhu plodit ve smyslu zrození potomků. Ale je potřeba říct, že tuhle tu touhu plodit můžeme naplnit i jiným způsobem. Jo? Takže třeba jsou ženy nebo muži, kteří jak si cítí, že netouží splodit potomky ve smyslu dětí a je to naprosto v pořádku. Jo?
Takže takový lidé třeba mají jako svůj životní úkol tvořit třeba nějaké umění nebo nějaké projekty, kde by neměli dostatek prostoru se věnovat rodičovství. A takže je potřeba jak si dát každému svobodu, ať si svůj život utváří podle svých potřeb. Protože v naší společnosti je hodně zakořeněná představa o tom, že by každá žena měla mít děti. Jo, takže tak přináším i do tohoto tématu takové vhledy o tom, že nutně to nemusí být úkolem každé ženy. A k tomu, k té touze plodit už jsem povídala, že vlastně je to i touha nějakým způsobem vytvořit hodnotu pro svět, ve kterém žijí, vytvořit a zrodit nějaký plod a otisknout vlastně sebe sama do tohoto prostoru takovým způsobem, že to přinese hodnotu pro další lidi nebo pro celý svět. Jo. Takže určitě je fajn vnímat tohleto jako skutečně velmi silnou, bytostnou a hlubokou potřebu každého člověka. Proto si můžeš všimnout, že třeba lidé, kteří pracují v továrně a dělají nějakou mechanickou, monotónní práci, bývají mnohem dříve sešlí, bývají bez jiskry, bez radosti ze života a je to právě proto, že oni netvoří, oni jen pracují. Neotiskují sebe sama do tohoto prostoru, nemají nějaké hluboké uspokojení z toho, co dělají, nedává jim to velký smysl, prostě někde třeba jenom mačkají nějaký čudlík nebo prostě dělají takové úkony, které jsou pořád stejné a to je prostě věc, která člověku rozhodně neprospívá. Takže pokud třeba děláš nějakou práci, kde necítíš uspokojení z toho, co děláš, tak se zkus zapřemýšlet, jak to změnit. Nemusí to nutně znamenat, že musíš tu práci opustit, i když i to může být cesta, ale zkus se zamyslet nad tím, jak ty věci dělat tak, aby ti přinášely radost, aby si nějakým způsobem otiskoval sám sebe do toho, co děláš, aby si v tom byl tvořivý, aby si nacházel způsoby, jak si z toho udělat nějakou radostnou činnost, která tě bude přinášet pocit uspokojení. Takže tak, to je všechno k tomu, co jsem dneska chtěla říct. Tak přeju ti, ať se ti daří plodit a tvořit. Ahoj!